Chtěl bych vás pozvat na přednášku perkutální drény a péče o ně v každodenní praxi. Nejenom, že se dozvíte, jaké jsou typy drénů a techniky jejich zavádění, ale gro přednášky bude tvořit právě péče o ně, tak, jak má v každodenní praxi správně vypadat. Lze tuto péči použít jak pro praktické lékaře, tak pro onkology, tak v rámci home care a samozřejmě i pro rodinné příslušníky. V přednášce se zaměřím na péči o tři nejčastější druhy drenáží. Nefrostomie, hrudní a břišní drény a drény do žlučových cest. Doufám, že tato přednáška bude pro vás ve vaší praxi přínosem.